Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a dneska, dneska, bych vám chtěl představit tuhle mršku. Je to nový display od společnosti BenQ, má označení fotovu S2TV270C a je to 27 palcový displej určený primárně pro fotografii a grafiky. Takže jsem cílová skupina, jsem profesionální fotograf, a Připojil jsem ho ke svému Macbooku Pro, vyzkoušel jsem ho se svým iPadem Pro, měl jsem ho víc jak tři neděle, takže jsem měl dost času ho vyzkoušet. A dneska bych se rád podíval na to, co nám slibuje marketing BenQ. Mám tady otevřený jejich webové stránky a jaká je realita. Takže než se dostaneme k parametrům, tak několik věcí k tomu, jak je to fyzicky udělaný. Protože si myslím, že se BenQ hodně snažilo aby udělali opravdu dobrý profesionální monitor. Takže vidíte, že jsou k tomu dodávaný standardně stínítka, což je dobře u profesionálního monitoru. Je to matný IPS display, takže velmi příjemný zobrazení. Má to poměrně robustní nohu, která má zezadu madlo, takže se to dobře přenáší. Tady je madlo, je tam vzadu díra na prostřečení kabelů, takže když máte kabeláž, tak se dá aspoň trošičku uspůsobit. A ten monitor se dá otáčet doprava doleva, přímo na té noze. Samozřejmě se dá rotovat o 90 stupňů, což znamená, když potřebujete pohled na výšku, můžete mít pohled na výšku. V takovém případě samozřejmě ty stínítka už nemají úplně logiku. A ze zhora tady je přístup pro sondu, pokud chcete dělat hardwareovou kalibraci, což je taky dobře, můžete ho zase zavřít, aby se vám tam nedostávalo parazitní světlo. A je tady takzvaný ovládací puk, což je taková mrška připojená do USB portu, kterou si můžete jednoduše rychle přepínat mezi sRGB a do BRGB black and white režimem a zároveň kolečkem ovládat ten on-screen display. Jsou tady ze zadu dvě USB a čtečka SD karet, což je tak jako na připojení nějaký klíčenky nebo něčeho podobného. Ze portová výbava, na který nejzajímavější je samozřejmě USB-C konektor. Takže vidíte, že teď to mám propojený jediným kabelem a ten monitor mi napájí můj MacBook pro 15 palců, takže nepotřebujete další žádný kabel přenáší se tam obraz, přenáší se tam data třeba z těch USBček nebo z té čtečky, přenáší se tam audio, takže do toho můžete mít zezadu zapojený sluchátka nebo třeba reproduktory. Takže tohle všechno je udělané dobře. Pár jednoduchých ovládacích prvků, designově to podle mě ne úplně náhodou připomíná EIZO, ale nechci tady jako nikomu sahat do svědomí. Myslím si, že hardwareově je ta věc udělaná velmi pěkně. Jo? váží to skoro 10 kg s tím stojanem, a je to jako velmi robustní, dobře to stojí, nekymácí se to, je to stabilní, je to v pohodě. Tak a teď se pojďme podívat na to, co nám to technicky slibuje a uvědomme si, že to je monitor, který seženete někde pod 20 000 korun, včetně daní, včetně daně, což vůbec není za tenhle typ monitoru špatná cena. Tak, 27 palců. Jo, je to pravda, má to 27 palců. Super. Má to rozlišení 2K, Což znamená, není to 4K, není to 5K, což by určitě ocenili lidi, kteří zpracovávají video. Je to 2K, což odpovídá té ceně. Pro fotografa, jako pro mě, je to v pohodě, má to nějakých 108 ppi, což znamená, ten obraz je rozumně jemný, rozumně ostrý. A ano, existují monitory, které mají výrazně větší rozlišení na stejný úhlo příčce, takže si musíte rozmyslet, jestli chcete ultrakrystalický obraz s ultrajemným rozlišením, nebo jestli vám vyhovuje těch dvě K, které jsou tady. Za mě to žádný velký problém není, ať s iPadem nebo s Macem bez problémů. Potom nám slibují co? No, to, na co se tady hodně vsází, je 99% pokrytí Adobe RGB barevného prostoru, což znamená 100% pokrytí sRGB barevného prostoru. Je tady vysoká uniformita, je tam speciální technologie na to, aby ty jednotlivé části toho displeje byly rovnoměrně nasvícený, což je určitě dobře. Je tady podpora hardwareové kalibrace, což je strašně důležitý. Kalibrační sondu k tomu nedostanete v ceně, tu musíte mít vlastní. Já jsem použil A1 Display Pro, který tady máme dlouhodobě, náš vlastní, s kterým ten display spolupracuje a spolupracuje s tím i jejich kalibrační software, pokud ho chcete použít. Já jsem použil kalibrační software sondy a byl jsem úplně v pohodě. Všechno fungovalo, jak mělo. Podporuje to 10-bitové barvy, a zároveň to má 16 bitovou 3D LUT tabulku, což znamená, ta kalibrace má dostatek prostoru na to, srovnat uniformitu jasu, srovnat barevnost. Oni slibují, že delta E bude pod 2, což je velmi dobrá hodnota. Já jsem při měření sRGB dosahoval i hodnot menších než 1,5, což je vynikající. Což znamená jejich tvrzení, že ten display dokáže 99% Adobe RGB, můžu potvrdit. Proměřil jsem to a ty hodnoty jsem opravdu reálně dosahoval. Pro mě, pro moje workflow je mnohem důležitější to, že dostanete sRGB se 100% pokrytí, vynikající uniformitou po celé ploše toho displeje a s konzistentním jasem, takže... To jsou věci, které opravdu fungují. 16 bitovou tabulku i delta E menší než dvě dokážu potvrdit, protože jsem to vyzkoušel, oměřil a opravdu to tak bylo. Konzistence barev, o tom už jsme mluvili, bla, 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 spousta povídání, spousta povídání. Je tam hardwareový chip, který udržuje ty informace o té kalibraci, což je velmi dobře. Zároveň jsou tam udělány takové věci, že třeba a když ten displej dojde k názoru, že potřebuje znova skalibrovat, tak se vám tady objeví hláška, že displej potřebuje rekalibrovat, což je taky dobře, zejména po nějakých převozech nebo po delší době. Takže na tohle mysleli a myslím si, že je to udělané dobře, tak jak si to zaslouží. Ten jejich software Palette Master Element jsem upřímně řečeno neskoušel, protože oni mají verzi pro macOS 10.6.8 a vyšší, takže já jsem radši použil software, který máme přímo k sondě a nebyl s tím nejmenší problém. Jinak podporované sondy jsou právě Display Pro 1, i1 Pro, i1 Pro 2, i Studio a Datacolor, což jsou dneska ty nejběžnější sondy, s kterými se asi potkáte a jsou za mě zcela v pořádku. Jo. Je tady podpora HDR10, což je standard, který je hodně běžný při zpracování videa. Já si myslím, že tenhle monitor není úplně top volba na video, protože pokud bych chtěl zpracovávat video, tak bych chtěl display s rozlišením 4K. Přesto samozřejmě na to můžete stříhat video, byť v nižším rozlišení a, a podpora HDR 10 standardů se určitě hodí, už kvůli tomu, že Apple hodně vsází na, na HDR fotografie a na HDR videa, a, takže je to věc, která je v pohodě. Intuitivní design můžu potvrdit, stíhnící slony můžu potvrdit, to USB-C funguje velice hezky. Je tady jeden kabel, jediný, co bych tomu dotknul, že ten vytknul, je to, že ten dodávaný kabel je poměrně krátký, takže když si otočíte tím displejem o 90 stupňů, tak si typicky ten kabel vytrhnete z počítače, takže asi budete muset použít nějaký jiný, delší kabel, což je cena za, za tu, cenovou kategorii, v který jsme. Samozřejmě je tam i HDMIčko, je tam DisplayPort, je tam USBčko, pokud byste potřebovali propojit USBčko, veškerá portová výbava, kterou byste předpokládali. Je tady černobílej 10 bitový režim, takže já ho tady teď můžu takhle zapnout, je tady přímo na tlačítku, můžete si tam dát i, i svoje předvolby. Musím říct, že to ten on-screen on menu není úplně jako intuitivní a ovládání tím kolečkem není úplně vždycky jako responzivní, protože ono to reaguje s určitým spožděním. Na druhou stranu uh, mají uh, ten on-screen display uh, v češtině, takže to meničko můžete mít zapnutý do češtiny, pokud byste chtěli, a, a je tady všechno to, co byste potřebovali. Co je tady třeba hezký, že si můžete nechat zobrazit půl na půl dva barevné profily, takže můžu vidět půl fotografie v sRGB, půl fotografie v Adobe RGB, což může hodně pomoct, pokud se rozhodujete, v kterým z těch režimů chcete pracovat a jaká barevná změna tam nastane, což je funkce, který říkají Gamut Duo. Docela užitečná věc mimochodem. Ten puk, který je označovaný jako G2, je věc, kterou můžete používat, nemusíte používat, dá se strčit tady dolů. Pak tady trošičku vzniká taková změť kabelů. Jo? To, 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 ten management těch kabelů není udělaný úplně elegantně. Na druhou stranu, ta noha nestojí tisíc dolarů jako u Apple, že? což znamená, noha od displeje k Apple stojí to samé, co stojí celý tenhle ten displej i s nohou, i s kabelma. I s krabicí úplně se vším. Takže uh, musíme si uvědomit, uh, jakoby, kde žijeme a, a s čím pracujeme. A, a za mě je tohle udělané jako velmi dobře. A, a když se tady vrátím na technickou specifikaci, tak je tady několik věcí, které bych chtěl uh, podotknout. Takže rozlišení jsme říkali, že je 2K, konkrétně 2560 na 1440, což na této ploše opravdu není mnoho, ale za mě je to pro fotografa v pohodě. Je to ips kový ledkově podsvícený displej. Jasně, to je věc, která je standardem v této třídě. Uh, Jas je udávaný 300 kandel, což není mnoho a já si myslím, že je to dobře. Pokud zpracováváte fotografie a pracujete s displejem, který má extrémní svítivost a extrémní kontrast, jako bude třeba ten XDR uh, display od uh, Apple, tak pak máte obrovský problém s tím, že vidíte něco jiného, než co dostanete na papír. Což zná. pro fotografa si myslím, že 300 kandel a kontrast 1000 jedný je velmi rozumný a je to mnohem bližší tomu, co dostanete na papír, než to, co dělají ty Profi Videomonitory, který dneska jsou produkované. Doba odezvy 5 ms za grafika v pohodě. Nemám s tím problém. Poměr stran 169 je fajn jak pro fotografii, tak pro video, takže to je taky v pohodě. Máme tady rozteč pixelů, žádná celá 233,1 a OK, odpovídá to těm 109 ppi, o kterých už jsme mluvili. Desetibitová barevná chloubka, jasná záležitost, podporovaný interně je Adobe, Adobe RGB, sRGB, černobílej režim, je tady Display P3, což zase nás, Appleisty, hodně potěší, protože v tom nám pracují naše iPhony. Je tady podpora přímo HDR režimu 10, DICOMu a dalších věcí. Takže to je v pohodě. Předdefinované teploty jsou 5600, 5500, 9300 kelvina, anebo uživatelsky definovaný, což je rozumný. Prosím vás, pokud chcete pracovat s fotografií, chcete pracovat s nějakým color managementem, tak potřebujete i nějaké rozumné osvětlení a tomu nastavenou teplotu barev. Zrovna tady máme teď zrovna extrémně nešťastné, teplé, barevné osvětlení, tak budeme ho vyměňovat, už se na to upřímně, upřímně těším. Jo? Je tady samozřejmě možnost úplně odšroubovat tu nohu a pověsit to přes vesadržák na zeď, což je taky příjemný. HDMI je podporovaný ve verzi 2.0 a jsou tam dva konektory, což je fajn, když máte více počítačů a potřebujete přepínat. DisplayPort je podporovaný ve verzi 1.4, což je dneska v zásadě standard. Ta čtečka paměťových karet podporuje i SD, SDHC, SDXC i MMC, což znamená všechno, co se dneska běžně používá není upřímně úplně z nejrychlejších, ale na nějaký občasný stahování je v zásadě úplně v pohodě. Spotřeba je někde kolem 36W, což odpovídá té rozumné svítivosti, takže je to za mě v pohodě. Má to poměrně tenký rámečky, což můžete vidět, což je dobře, a má to rotaci, což je z těch technických parametrů všechno. Takže přátelé, to je k tomu hrubýmu popisu. Já musím říct, že v téhle cenové kategorii jsem zatím neviděl lepší monitor. Široký barevný gamut, dobrá hardwareová kalibrace, pro fotografa rozumné rozlišení, za mě jako za fotografa velká spokojenost. Pokud budete primárně pracovat s videem, tak bych se zamyslel, jestli potřebuju vyšší rozlišení. Pokud ano, tak bych šáhnul po jiném monitoru, protože samozřejmě je příjemný zobrazení 4K 1 k 1, který tady nemáte, ale to prostě odpovídá tomu kompromisu, že tenhle ten monitor nestojí dvakrát nebo třikrát tolik, co by stál s tím vyšším rozlišením. Přátelé, pokud se na cokoliv budete chtít zeptat, zeptejte se, napište mi dolů do komentářů, já za to budu velice vděčen a pokusím se odpovědět. Já ten displej bohužel musím vrátit českému zastoupení BenQ, což mě trošičku mrzí, protože si musím říct, že za ty tři týdny jsem si na něj docela zvyknul. Ale kdo ví, třeba se jednou objeví na mém stole, až budu víc sedět doma a budu mít větší potřebu velkého displeje. Zatím si vystačím se svou stařičkou 19, kterou doplňuju svůj MacBook v okamžiku, kdy zrovna zpracovávám fotky u stolu. Mějte se krásně a příště se budu těšit na skleranou. Ahoj.